Tak naším hostem bude pán s dcerou. Říkají mi Tajka a jsem z Vietnamu. Ten pán je malíř. Tatínek tady žil od 88. kvůli tomu, aby mohl studovat to svoje umění. Že si popovídáme, že se dozvíme něco zajímavého o Vietnamu nebo o jejich životě tady. Pokud se zeptáte 10 lidí, 9 lidí vám řekne, že Vietnamci zná stržiště. Tak dneska jsem uvařila, nebo vařím, takovou babičkovskou polívku. Tato příležitost právě se vyloženě vybízí k tomu, abych udělala domácí nudle. Pokud se povede, tak je to velice dobrá polévka. A potom dělám takovou jako masovou směs bez omáčky a udělám bramboráčky a ty bramboráčky udělám jako trošku větší placky a naplním vlastně touto masovou směsí ty bramboráčky. A k tomu salát zeleninový, čerstvý, s dressingem. Dnešní oběd byl skvělý, chutná se mi to. Mám velice dobrý pocit z návštěvy našich hostů. Cítím se báječně. Všechny ty zážitky budu snažit vlastně jako vložit nebo popsat svým uměleckým dojmem, to znamená malování obrázku. No hrozně moc. Hrozně. U nás v paneláku bydlí jich asi 6. Tady na Strahových je zaručeně hodně a v Praze jich potkávám velice hodně, tak asi hodně, diametrálně hodně. Nastálo? No hodně tisíc. 20 tisíc, 30. 40. No, tak já bych si tepla tak těch 40%. Tak 3-4% ne. Těch 60% určitě ne? V procentách, tak 40. 30 tisíc? 10%. No to víc, no, když to teď jsou Číňani. Řekla víc. Tady, kolik tady je Romů? To jsou taky cizinci. Já jsem z Jižní Moravy, takže tam je jich hodně míň, protože si to tam lidi docela hlídají. S cizincema nemám zkušenosti, nemám žádného kamaráda. No tak co já vím, tak nikdy žádný rozpory jsem nikde neslyšela, že by nějak neměli rádi cizince. Mě nevadí, když ho potkám takhle cizince, no. No jdu okolo něj a když ho neznám, tak ho ani nepozdravím. Když bych ho znala, no, tak bych ho pozdravila a šla dál. No, má to být nějaký černoch, no, pan doktor. Jinou kůži asi bude mít, když to má být černoch, že jo? Jinak asi má nějaký chování ve zvykách, nějaký jiný změny než my. Tak budou si vyměňovat názory, seznamovat, že jo, svoje zvyky, vykládat třeba. No. Nevím, uvidíme, až přijde pan doktor, jak to bude vypadat. Thank you.
jako opravdu potěšující, že člověk se zase jako obohatil o novou zkušenost. Knedlíky s omáčkou a řízek a bramborový salát. No já bych řekla, k poznání jako druhý, z druhé země ty různý mravy a že to nějaký poznání má. Tak určitě to pomůže vzájemnému porozumění, vzájemnému pochopení a vysvětlení odlišností vnímání některých skutečností a realit. Když přišel, tak byl takový cizí, ne, jako ta, ty osobní, ty člověk na něm jako neznal, ale teď, když jako tam seděl a vyprávěl, tak už je takový jako bližší, ne? Působil sympaticky a dobře, dá se říct. Ukrajinci spíš, takhle znám spíš ty holky a že se provdají. Němci. Jugoslávie. Afrika. Nevím, tak Vietnamci, Ukrajinci, Rusáci. Němci, Angličani. Černoši. Albánci. Albánci, Arabové a Turci. Protože v Bulharsku já jsem mal práci a moje manželka nemala práci. A se řekli, že to v České republice všechno je dobré, tady má práci. Rozhodně mě bude zajímat jeho životní příběh, proč je tady ten člověk, nebo vlastně jak to funguje u nich. Rád si to poslechnu. Tak. Já jsem moc rád, že to bude takováto vstřeče, že to můj kolega, který se řekl, že to je zachranář. Protože já v Bulharsku jsem pracoval dost, díl jsem pracoval zachranář. Může se stát, že tomu člověku budu moct nějakým způsobem pomoct, protože slyšel jsem, že nemají úplně nejjednodušší situaci. Jsem si moc bála, jsem měla moc velký strach. Celou noc jsem nespala a jsem neměla klid. Ale když jsme byli v tu rodinu, já jsem se cítila dobře. Paní naprosto sympatická dáma a pán vystupování opravdu hodní lorda.